Ahoj děti, dnes se pojďme podívat na stranu 12 a začneme prvním cvičením. Co děláme nejdříve? Čteme si zadání. Prosím, zkusíme to společně. Prohlédni si znázorněné příklady. Doplň čísla do rámečků. Počítej. Tak, vidím tady znázorněné příklady, sem budeme něco doplňovat a počítat. Pojďme si to ukázat tady na té animaci. Tak, prohlížíme si znázorněné příklady. Tak znázorňujeme A, objevují se nám tady krychličky, jejich 1 desítka, čili jejich 10. Já to ještě přepočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo, je to pravda. Tak, 1 desítka a k tomu, jo, 2 modré desítky. Takže 1 desítka, 10, 2 desítky, 20. A je to příklad na sčítání 10 plus 20. Tak je dáme ty desítky dohromady. Rovná se 1 červená desítka a 2 modré desítky, to je dohromady 3 desítky, čili... Ano, říkáte to správně, 30 a tužka nám to tam píše. Já si myslím, že na tomhle není nic obtížného, že se můžete vlastně pustit i hned tady do práce. Ale vidím tady ještě interaktivní cvičení, tak se na něj podíváme. Ha, výborně, procvičíme to ještě na tomhletom. Tak, kolik je tady desítek, čili jednotek a ještě k tomu. Výborně, který příklad vám pomůže? 40 plus 30 a výsledek? Říkáte 70, fajn, další. Který příklad řeší tohle znázornění? Ano, 70 plus 30, výsledek rovná se? Tady. To je jednoduché. Ano. 10 plus 10 rovná se 20. Tak, to jsme se připravili a já si myslím, že teď už to zvládnete zcela samostatně. Prosím, přerušte si video. Výborně, takže jste doplňovali 10 plus 20 rovná se, ano, 30. No a na další se již podíváme. Tady v prostředku 30 plus 20 rovná se 50 a poslední příklad 70 plus 30 rovná se 100. Tak, rozumíte sčítání desítek? Dosta? Ano, výborně, tak se pustíme do dalších cvičení.